Už 10 lidí zemřelo v pohraničním pásu mezi Běloruskem a Polskem, kde se hromadí zástupy nelegálních migrantů, kteří se chtějí dostat do Evropské unie. Polští pohraničníci do oblasti už několik týdnů nepouštějí pracovníky humanitárních organizací. Napětí trvá i na hranici Běloruska s Litvou, která včera vyhlásila výjimečný stav. Německá kancléřka Angela Merklová před chvílí požádala ruského prezidenta Vladimira Putina, aby v otázce krize na hranici Polska a Běloruska zakročil. Je třeba silně zdůraznit, že bezpečnost naší země a naší východní hranice je narušována velmi brutálním způsobem. Je to výjimečná situace, ve které jsme se za posledních 30 let neocitli. Polští pohraničníci od začátku srpna zaznamenali už celkem přibližně 30 tisíc pokusů o nelegální překročení hranice. V současné době by se v tom hraničním pásu mezi Polskem a Běloruskem mělo podle odhadů pohybovat mezi 3 až 4 tisíci lidmi. A pokud bychom se chtěli podívat na to, kolika lidem se vlastně podařilo překročit hranici do Polska a následně i do Německa, protože ti lidé se netají tím, že to je ten primární cíl jejich putování, tak tam můžeme pouze odhadovat, nicméně měly by to být snad už 2000 lidí, kteří se do Německa dostali. Polsko už několikrát posílilo ochranu hranic a začalo budovat fyzickou bariéru ve formě osnatého drátu podél hranice. Nicméně ti migranti jsou schopni tuhle bariéru různými způsoby narušit, případně prostě překročit, podkopat nebo nějakým takovýmhle způsobem se přes ní dostat. Takže polský parlament následně reagoval tím, že na konci října schválil výstavbu zdi, která by měla být až 5 metrů vysoká. Zároveň tam platí už od září výjimečný stav, který se ale stává předmětem poměrně silné kritiky, protože, jak už tady bylo řečeno, Poláci tam nepouštějí pracovníky humanitárních organizací, těch lidí už tam zemřelo 10.